Ahoj Janičko, slyšel jsem, čím si právě procházíš a díky kontu našeho srdce a novému háru budeš mít novou paruku, která ti pomůže důstojně projít léčbou. Ještě jednou ti přeju brzké uzdravení. Až boj s nemocí vyhraješ, tak paruku už potřebovat nebudeš. Vlasy ti porostou non-stop. Tak, to ti přeje Michal David. Ahoj.